Věřil jsi mi. Takže miluješ mě, Petře? O, pane. Miluješ mě, Petře? Ovšem, že tě miluju, vždyť to víš. Miluješ mě víc, než koho jiného. Třikrát ses mě zeptal, pane. Třikrát. Tolikrát, kolikrát jsem já tebe zapřel. Víš přece všechno, pane. Já tě miluju víc než vlastní život. Pečuj o mé stádo.